Dobrý den, mé jméno je Michal Novák a pro dnešní den mám pro vás nabídku krásného rodinného domu v malebné obci Horní Jiřetín. Pojďme se podívat na to, co nám tento domov nabízí. Vstupní hala je prostorná a světlá, s dostatkem místa na odložení obuvi a kabátů. Obývací pokoj je propojen s kuchyní, což vytváří otevřený prostor. Zde nalezneme jídelní stůl, gauč, krbové kamna a vstup na terasu. Kuchyně je vybavená a nabízí dostatek úložného prostoru. Prostorná koupelna je moderně zařízená s vanou a sprchovým koutem. Dále se v prvním nadzemním podlaží nachází ložnice, samostatná toaleta, spíš a další dva pokoje. V druhém podlaží se nachází poslední z 5 obytných místností. Tento dům se pyšní udržovanou prostornou zahradou, která je ideální k rodinným aktivitám a relaxaci. Nalezneme zde také garáž, zděný zahradní domek, krytý bazén a kůlnu na nářadí. Zajímá vás více informací o nabízené nemovitosti, nebo byste se tady chtěli potkat osobně? Zavolejte mi, rád se tady s vámi uvidím.